Přátelé a vážní diváci kanálu Dany Vlaky TV, já vás zdravím u netradičního videa. Dneska je sobota 23. března roku 2019. A protože mám volno, rozhodl jsem se udělat takovou menší tour po Praze, kterou jsem nazval Tour de Praha. Co to znamená? Rozhodl jsem se, že navštívím několik železničních stanic, včetně zastávky Praha Strašnice, která má bohužel v budoucnosti zaniknout. Ale to vše a mnohem víc. Číslo 9061 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Čerčany, přijíždí k nástupišti číslo 2 kolej první. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti.
Praha Vršovice. Osobní vlak číslo 9061 společnost České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 2 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Čerčany, pravidelný odjezd 11 hodin 0 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
vystoupení o zpoždění. Osobní vlak číslo 9067 společnosti České dráhy linky S8 ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 34 minuty, který dále pokračuje ve směru Čerčany, pravidelný odjezd 16 hodin 35 minut, bude opožděn. Vstupu a odjezdu vlaku bude asi 20 minut. Z důvodu obratu soupravy upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku.